Jiří Raška, Pavel Ploc nebo Jiří Malec. V československé historii najdeme několik vynikajících skokanů, kteří se řadili mezi světovou špičku. Víte, který z nich získal pro Československo vůbec první zlato a kdo patřil mezi průkopníky novodobého stylu skákání do Včka? Top 4 českých skokanů na lyžích. Jiří Raška. Byl to nádherný let v nekonečném tichu, který trval kratičký lidský věk. Tak popsal spisovatel Ota Pavel v pohádce o Raškovi jeho první skok na středním můstku na olympiádě v Grenoblu v roce 1968. Rodák z Frenštátu pod Radhoštěm díky němu získal pro Československo vůbec první zimní olympijské zlato v historii. Na to další ryze české čekali fanoušci až do Nagana 1998, kde hokejisté ovládli olympijský turnaj. Raška pak v Grenoblu vybojoval ještě stříbro na velkém můstku a v zemi se stal legendou. Ve stejném roce vyhrál 6 závodů v řadě, na mistrovství světa ve Vysokých Tatrách v roce 72, kde Raška získal stříbro, se tehdy na hvězdného skokana přišlo podívat téměř 100 000 lidí. Jeden z nejslavnějších sportovců československé historie ovládl o rok dříve i slavné turné 4 můstků. Po kariéře se Raška dal na trénování, byl zvolen českým lyžařem století a od prezidenta republiky obdržel medaili za zásluhy v roce 2011. V lednu 2012 ve svých 70 letech po dlouhé nemoci zemřel, avšak český tým doprovázel také na olympiádě v Pchjongčchangu v roce 2018. Součástí olympijské kolekce byla čepice Raškovka, inspirovaná Raškovou pokrývkou hlavy. Raškovka se stala mezi fanoušky obrovským hitem a firma Alpin Pro musela pro velký zájem dovyrobit další 10 000 kusů. Pavel Ploc. Jeho tatínek byl reprezentantem v biatlonu a startoval na 2 olympiádách. Pavel Ploc mladší měl ale za vzor Jiřího Rašku a chtěl jít v jeho stopách. Už v 19 letech stanovil v Harachově nový světový rekord v letu na lyžích, který měl hodnotu 181 metrů. Ploc patřil v 80. letech mezi světovou elitu. Skokům však v té době vládli především Němec Jens Weissflog a legendární Finn Matti Nykänen. Na Ploce proto často zbyla až třetí příčka. Tak jako na olympiádě v Sarajevu v roce 1984. Ani v Calgary o 4 roky později Nykänena porazit nedokázal a skončil hned za ním druhý. Ploc získal i 2 individuální bronzy na mistrovství světa a mluvilo se o něm jako o nástupci Jiřího Rašky. Má také stříbro z mistrovství světa v letech na lyžích z Planice z roku 1985. Jako většina starších skokanů měl ale potíže s přechodem na revoluční V-styl a kariéru proto v roce 1992 ukončil. Později se věnoval trénování a stal se poslancem. Rudolf Burkert. Všestranně nadaný sportovec se v roce 1904 v Jizerských horách narodil německému otci a české mamince. Na lyžích běhal i skákal, úspěchy proto pozbíral i v severské kombinaci. Na olympiádě v roce 1928 ve Svatém Mořici získal ve skokanské soutěži bronz, což byla historicky první československá medaile v historii zimních olympiád. Rok předtím se stal jako sdruženář také mistrem světa. Kariéru musel ukončit v roce 1934 kvůli zranění nohy, díky kterému se však vyhnul službě v německé armádě během druhé světové války. Po ní Burkert pracoval jako řidič a vlekař. Koncem 60. let emigroval první československý medailista do západního Německa, kde v 81 letech zemřel. Jiří Malec. Smáli se mu, že skáče jako vrána. Často slyšel, že na můstcích dělá jen ostudu. Jiří Malec patřil k československým průkopníkům skokanského Včka, tedy skoku, při kterém skokan stáčí lyže do písmene V. Rozhodčí tehdy ještě za neortodoxní styl strhávali body. Malec se přesto nestratil. Největšího úspěchu dosáhl na olympiádě v Calgary v roce 1988, kde získal senzační bronzovou medaili za Pavlem Plocem. V roce 1991 však kariéru ukončil. Podmínky mu vzhledem k jeho odlišnému stylu přišly nespravedlivé. Rok na to přitom Včko ovládlo skokanské můstky. Chuť na návrat už ale Malec neměl. Velký vyznavač revolučního stylu poté trénoval, sloužil v armádě a později přešel do školství. Kterého českého skokana na lyžích máte nejraději? Napište nám do komentářů pod videem.